Eu vou aqui mesmo. Thank you.
Tak se začíná stát. Ale Machrový tak, když už člověk zpívá dlouho a už prostě má zkušenosti s mluvením představem lidí a takhle, není to proto nic složitého. Daleko těžší je zpívat, když je někdo z vás a ve skupině se něco starých lidí, to je teda to už. Rozhodně si myslím, že je ho úplně lepší. Chce taky potlesk. Это, конечно,